Zdravím vás, přátelé, dnes z pražské městské části Královice. Královice jsou městská čtvrť v katastrálním území Prahy. Je zde evidováno 12 ulic a žije zde zhruba 300 obyvatel. Do dnešní doby si Královice zachovaly původní vesnický ráz, díky svým urbanistickým hodnotám se v roce 1991 staly vesnickou památkovou zónou. Hledáte vesnické bydlení a přitom chcete žít v Praze? Potom jste tu správně. Pokud mě neznáte, já jsem Jarda Dvořák, jsem realitní makléř a moc mě těší, že vám dneska mohu představit tento pěkný dům, který právě nabízím k prodeji. Dům je prakticky bez investic. Byl postavený před 6 lety a od té doby je o něj dobře pečováno. Je přízemní a dispozici má 4+KK. Naleznete zde prostornou vstupní chodbu, obývací pokoj se vstupem na terasu s kuchyňským koutem, ložnici, dětský pokoj a pracovnu. Honziku, Honzo, stop. Dům je sice prázdný, ale dokážete si představit, jak ho budete zařizovat nábytkem? Že ne? Já vám trochu pomůžu. Abych nezapomněl, je tady celkem solidní půda, třeba pro uskladnění sezónních věcí. Pozemek má sice menší výměru 331 m čtverečních, ovšem na zahradě je dostatek prostoru pro zeleň a posezení, pro chvíle odpočinku a relaxace. Již se tady nalezne i místo pro vybudování bazénu nebo biotopního jezírka. Dům je tak předurčen poklidnému rodinnému bydlení. Pokud se vám dům líbil, mrkněte rovnou na virtuální prohlídku, kterou jsem pro vás připravil. Naleznete ji na mém webu a nebo v inzerci. Pokud chcete dům vidět naživo, zavolejte mi, napište, rád se tady s vámi osobně setkám. Mějte se hezky.